Pojďme si ukázat ještě další věc, kterou na Flink umí. Jdeme na to. Já ji tady začnu postupně tvořit a věřím, že pochopíme, k čemu je. Takže, teď já jsem kliknul toho tady na to domů. To byla divná věta, já jsem kliknul toho tady na to domů a to je ten. Prostě mám kliknul toho tady na domů a vidíte, že tady má tu klasu Active. OK, to dělá to na, ten náš na Flink. Vy ale můžete tady takhle udělat class name. Tak, a teď, když slyšíte, mám tady už ty závorky a to zkusím trošku zmenšit, aby ten řádek se konal. Tak, dobrý. A teď vy vzpomínáte si, když tady napíšete jako klasickou funkci, jo, takhle, prostě vlastně klasickou funkci, tak. Jo, šipková notace, tak jak jsme to dělali už milionkrát, protože na tom je ten React vlastně založený, protože to máme v každý komponentě, takže klasická funkce. A teď si řekněte, že tady on tam vlastně, ten Naflink, posílá nebo dokáže poslat informaci, jestli je zrovna tenhle ten link v tuto chvíli aktivní. To znamená, protože tam posíláme takovou speciální proměnu, tak zase dovnitř musíme napsat ty závorky, protože jakoby tohleto je klasický zápis funkce a dovnitř zase cpete nějaký React, jo? Takže nesmíme zapomenout, musíme zase tyhle ty závorky. A teď tady napíšeme is active, se často píše, to vidíte vlastně v různých návodech. A teď se ptáte, dobře, a tohleto is active, o čem to je? Je to o tom, že když kliknu na domů a tady máme to is active, tak sem se doplní true. Jo, automaticky, prostě to děláte na Flink. Pokud mám kliknout na filmy, tak sem, protože je to u toho domu, tak se doplní false, jakože není aktivní. No a vy s tím můžete teď krásně pracovat. To znamená, že já si smažu tyhle ty závorky, jako kdybychom měli více do řádku, tak tady ty závorky potřebujeme v tuhle chvíli, já tady budu mít jenom jeden řádek, tak to nepotřebuju. A já to možná takhle odentruju, jo, a napíšu to sem, takhle na řádek. Tak, a vzpomínáte si na ternární operátor? To je taková ta podmínka, jako když tohle, tak udělej tohle, když je to true, tak udělej tohle, když je to false, tak udělej něco jiného. To znamená, a můžeme to zapsat zkráceně právě ternárním operátorem, že napíšu is active a teď napíšete otazník a tady je dvojtečka. A pokud tohleto is active je true, tak se splní tohle, nebo tak se provede to, co napíšeme sem. Když tohle is active je false, tak se provede to, co napíšeme sem za tu dvojtečku. Jo? Takže před je true, sem je false. Takže vy tady můžete například napsat, hele, prosím tě, když to active je true, tak tam doplň active link. No. Když je to false, tak doplň nějakou jinou klásu. No. Nebo non. Non. Tak já bych řekl, non active link. Jo, třeba. A všimněte si, že teď kon, když mám kliknout, když kliknu na domů, tak si všimněte, jak se tadyhle doplnilo active link. Jo, vidíte to? Tak. Jo, takže kliknu na domů, mám tady active link, všimněte si, že mi zmizela ta klása active, jo, to už tady je potřeba, jsme to nahradili vlastními klásami. Protože vy můžete mít nějaký klásy přednastavený a říkáte si, jo, takhle bych chtěl nebo chtěla tu aktivní položku menu zvýrazit, mám tady prostě krásně připravenou klásu, mám tam 20 CSS pravidel, co se s tím má stát, pozadí, barva textu, zaoblení rohu, já nevím, co všechno. A teď si říkáte, dobře, tak to můžu jako takhle přiřazovat, že jo? Protože u vás to nemusí být nazvaný jako active, můžete tam mít třeba předpřipravenou nějakou jinou klásu. Jo? Takže teď máme active link, jo? Když kliknu na domů a když kliknu na filmy, tak vidíte, že se dá non-active link. Takže takhle vlastně si můžete přehazovat ty klásy. A v čem to má taky výhodu? Že ta klása nemusí být jenom jedna. A to je právě jako strašně obrovská výhoda, že třeba ještě si můžete udělat takhle klásu link. Jo? To znamená, všimněte si, že teď, když kliknu na domů, tak se nejenom přidá klása active, ale ještě klása link. A takhle můžete přidat klidně tři klásy. Takže s tím prostě můžete dělat cokoliv, co budete chtít. Což je super. A tady je to samé, takže třeba to link tam bude v obou dvou případech. Jo? Když kliknu na domů, tak mám active link a link. Když kliknu na filmy, tak je to non-active link a link. Protože když kliknu na domů, tak to znamená, že tenhle ten naflink je aktivní, takže sem se doplní true. A jakmile je tadyhle true, tak já jsem řekl, jakmile je tady pravda, tak proveď tohle. Takže class name se bude rovnat active link. Když ne,
když ten aktiv bude false, to je v případě, že kliknu třeba na seriály, to znamená domů není aktivní, takže tadyhle to není aktivní, tím pádem is active je false, takže tady máme false, a jakmile je tady false, tak se provede tato část non-active link. No a můžeme si s tím vyhrát. Takže teď já to udělám tak, že takhle smáznu, nám to takhle stačí, přidáme ten active link, non-active link, no a půjdu sem, tady klasa active link k ničemu, takže napíšu active link a dám si třeba color orange, dejte si cokoliv, co chcete, non, myslím, že to bylo non-active link, je ta druhá, dám si color gray, já to nebudu nějak zvlášť stylovat, protože o to teďko nejde, jo, takže vidíte, správně, active link, non-active link, non-active link, dobře, jo, jasně, my jsme to ještě nepřidali k těm zbylým dvěma, jasně, chápu. takže když já to domů kliknu, tak je to aktivní, takže active link to obarví na orange, když budu mít kliknout na něco jiného, tak to bude zašedlý. Jo? No a teď už jde jenom o to, to přidá k těm ostatním. Všimněte si, že tady, kdybych, já nevím, to změnil třeba na is active, jo, tak tady mi to píše is active is not defined, jo, to je takhle, já to tady ještě musím, jo, takhle, is active, tak, jo, tak si všimněte, že teď, když na to klikáte, jo, tak ono se, je tady pořád non-active link, jo, takže kliknu na domů, kliknu sem, vidíte, jak se to nemění, je tam pořád non-active, jo, to znamená tady, jako kdyby bylo pořád false, jako že to prostě jako neexistuje, jako kdyby tady prostě bylo nic, jo, takže tady vlastně vidíme, že by se to správně mělo jmenovat, jo, aby nám to fungovalo is active. Takže já tady napíšu třeba, já nevím, start. Jo, když tady napíšu start, tak jako člověk by řekl, že pokud je to něco našeho, nebo je to prostě naše, náš název, jo, tak by nám to mělo fungovat. Ale víte, že v tuhle chvíli je tady všude non-active link, jo, takže tohle to vlastně je prázdný, takže tady to skončí jako false, tím pádem non-active link, ok, takže tady vždycky teda musíme napsat is active, víte, jak už mi to i našeptává, jo, že by to tady prostě mělo být, tak, ok, takže vždycky to pojmenujte is active, ať jsme happy, dobrý, no a teďkon už nezbývá nic jiného, než tohleto přidat ke všem zbývajícím. Já to možná takhle otentruju. Jo, takže v podstatě jako můžeme to vzít a normálně to tam skopírovat. Takže takhle celý až sem. No, to vezmeme a hodíme to sem a sem, jo? Aby se to všechno chovalo stejně. Takže zase, když jsi aktivní, tak prosím tě, tak do active se automaticky doplní true. Jakmile je to pravda, tak doplní active link. Jakmile je to false, doplní non-active link. Tak. Takže jsme to doplnili všude, OK? No a teď, když se podíváte, tak vždycky ten aktivní má teďkon klasu active link, takže domů je oranžový a zbytek je šedivý, protože má non-active link. Jo, jakmile teďkon kliknu na filmy, tak vidíte, jak se to prohodilo. Filmy teďkon mají active link a domů a seriály mají non-active link. Takže tím pádem zase active link oranžový. Seriály, to samý, to tady už nás asi nic moc nepřekvapí. To znamená seriály, opět active link a filmy a domů non-active link. OK? Doufám, že to bylo jasný a pochopitelný. Takže s tím si můžete vyhrát, přidávajte různé klásy, může se vám to hodit. Takže Nuflink určitě velice zajímavá věc pro tu nabídku a můžete si s tím vyhrát, zkuste si to ještě nějak nastylovat a uvidíme se u následujícího videa.